Tak jsme tady. Tak vás pěkně vítám. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jsme rádi, že jste přišel. Tak... Kdo z vás teda napsal tu písničku o zkratkách? Já. Tak víte co, tak si to tady dohodněte. Já jsem ji napsal tu písničku. To trapný, jakože tady v televizi se o tom musíme jako dohadovat. Já prostě Zdeňkovi Svěrákovi nic nemám, asi ho vážím, že se líbí jeho práce, ale že někdy. Trapný to říkat, ale... On říká, že se mu líbíš. A že lžeš. No, mě tyhle ty řeči Ivana Mládka nezmatou, já ho znám už dlouho. Já ho znám ještě z doby, kdy... Když ztroskotal jako inženýr, se pokoušel uchytit se v pohostinství. Pamatuju ho jako pokojského a později jako recepčního v hotelu Holub v Opočně. A už tehdy byl velice devotní. Pamatuju se, že když mi dával klíč od pokoje, vůbec mě neznal a už mi říkal, pane Svěrák, jste jednička. Říká, že jste mu dal nějaký špatný pokoj v Opočně. Jsou hlody. Já taky vím něco o Zdeňku Svěrákovi. Já třeba vím, že byl vyhozený z ušní kliniky. Z ušní kliniky? Z ušní kliniky. Vy jste dřív dělal přeci lékaře ušního, neříkejte, že o tom nevíte. A byl jste vyhozený a všude se snažíte namluvit, že vás vyhodili, protože si na vás zalez primář a zatím všichni vidí, že jste ved bandě rozkrádačské, která šmelila s kovadlinkama. Směje, no. Co říká? No, že si krát nějaké kladí kovadlinky. No, já bych nerad sestoupil na takovou úroveň debaty, abychom se bavili, kdo jsme co ukradl. Když začne spomínat. Já bych jenom se zeptal, zeptej se Ivana Mládka, jestli si vzpomíná, když mě navštívil kdysi ještě jako pojišťovák, jak tenkrát dal nohu do dveří, abych ho vůbec pustil. Takže po jeho odchodu jsem postrádal nejen tedy několik příborů a manželčiny kozačky, ale prostě zmizel mi z psacího stolu papírek, na kterém jsem si udělal pár poznámek právě k té písni o zkratkách. Pamatuju si, že jsem tam měl napsáno OKD, FOK a SRPŠ. Tak on říká, že máte vrátit ty kozačky a nějaký lžíce a nějaký papírek z OKD. A jestli prej si na to pamatujete. Se smívali mi to k pláči. Já dobře vím, na co naráží Zdeněk Svěrák. Naráží na to, že si nepamatuju. On to ví, že si moc nepamatuju, ale nemůžu za to, měl jsem několik úrazů do hlavy od skákání do výšky. Já jsem dřív se věnoval skákání do výšky závodně. Skákání do výšky v halách s nízkými stropy. No, jsem věděl, že jsem tu debatu zažene Zdeněk Svěrák. No, já jsem to zhruba slyšel. Řekni Ivanu Mládkovi, že si musí vybrat mezi skákáním v halách s nízkým stropem a činností v pop music. Já vím, co říkal. No, že si máte vybrat mezi skákáním do vejšky a vyskakováním. Já vím, já vím, na co naráží Zdeněk Svěrák. Zdeněk Svěrák naráží na to, že nemám konzervatoř. On sice má konzervatoř, to já vím, věnoval se vážné hudbě nějaký čas, ale musel vážné hudby zanechat kvůli ksichtu. On začíná urážet, tak jo, budu urážet, no. Tak jo.
Já bych už tu debatu neroztahoval. Domnívám se, že nejsme první tvůrci, kteří se přou o prioritu svého díla. A že to bude, jako to bylo vždycky, že teprve historie a čas prověří, které dílo přežije a které, jako to tvoje, zanikne. Ano, čas to prověří, škoda, že už nebudeš na světě. No. Tak ty nám předvedeš tu svoji... Já jsem si tady přinesl aparaturu a kytaru a... To je aparatura tvoje? Ano. Tak prosím, jeho bednička a naše. Ta píseň se jmenuje Zkratky. Z PLR do MLR, jel jsem přes ČSSR, SNB, mé DKV si stoplo na TK, mé DKV SPZ AB T2550, musí teďka na GO, do ČSAO. OHC či OHV, či co má to DKV, potřebuje z NDR nová šoupátka. Jsem RNDR, CSC z ČVUT v Praze 2, v ČSAO v Praze 3, já mám tlačenku. Tohle IAVH je, dělá kromě DKV, BMW a NSU, KDF i MG, za dvě LP KDO, DKV mám na GO, když dostanu na ČVUT si na Kelblový. To ještě neznám. Ano, byl první a nezná to. Kelblová z OPBH, Mistroviče z SA... Pardon? Kelblová z OPBH, Mistroviče SAO, dá do bytu PVC a teplou H2O. Vystavené na LVT PVC však přiveze skladníkovi DKP, šofér V3S. Všechno dopadne OK, za lístky na FOK. Šofér ČSAD má o šuma na zájem. Mistr od ČSAO, známou má na PKO, její bratr v OUNZ dělá sestřičku. Co koukáte, běžte, neznervozujte. To je všechno. Není. V OUNZ na WC, mistr chytil TBC, musí na RTG, EKG a EEG. Spojení ČSAO, ČVUT, OBBH, ČSAD, FOK, přerušilo se. RND, RCSC, ČVUT, DKV, SPZ, ABT, 2550 do šrotu. Z ČSSR do MLR, z ČVUT, RNDR, musí chudák z ČSAD nebo z ČSD. A teď my. Příběh, který vám budu vyprávět, je zcela pravdivý. Vzpomínám si na to, jako by to bylo včera. Byla sobota. Celé naše OPBH autobusem ČSAD vyjelo si na LVT do Liberce. Žena jela z ČSTV autobusem ČSAD náhodou též na LVT do Liberce. EKG, EKG, ČKD, ČKD. V Liberci před MNV potkali jsme švagra z FOK, přijel na svém motorce BMW a něco mu cestou spadlo do oka. Naštěstí také tam byl celičký náš OUNZ Praha 2. Ten mu oko odborně ošetřil, takže viděl LVT, i když mlhavě. EKG, ČKD, OKD, SRPŠ, ČSD.
SOPBH, autobusem ČSAD, navrátili se z LVT z Liberce. Sehnal jsem tam karton BT za 70 KČS a manželka dva ubrusy z PVC. Z PVC, z PVC, VC.